Kapitola 6, strana 6, cvičení 4. Přečteme si zadání. Pokračuj v řadě, spočítej a napiš. Začneme od 0 a budeme pokračovat v řadě, jak si Matýsek myslí. 0 a Matýsek si myslí, přidej 1. 0 a 1 rovná se 1. 1 a Matýsek si myslí, přidej 2. 1 a 2 rovná se 3. 3 a Matýsek si myslí přidej 1. 3 a 1 rovná se 4. 4 a Matýsek si myslí přidej 2. 4 a 2 rovná se 6. Tak, podle toho, co si Matýsek myslel, tak jsme pokračovali v řadě a celou řadu jsme vypočítali. Celá řada byla na sčítání. Ty zkusíš i tu druhou, která je na odčítání?